Před natáčením jsem trošku přemýšlel a došlo mi, že Dying Light je vlastně první velká hra tohle roku a já u ní od vás mám takhle neskutečně gigantickou podporu, opravdu strašně moc díky, ale nebudeme si tady navzájem kouřit čuráky, protože zombíci na nás už čekají. Každopádně zdravím u osmý části naší Let's Play série na hru Dying Light a zrovna úplně nádherně, viděli jste to kurva, já tady dělám intro a zrovna do záběru mi spadne airdrop. Vypadá to, že jsem opravdu syn štěstěny. Nicméně, strašně moc díky za tuhle podporu, já vážně nečekal jsem, že to bude takhle velký a takhle dobrý. That's what she said. Nemluvím tady o něčím čurákovi, ale mluvím tady o tom, že opravdu jsem nečekal za prvý, že Dying Light bude takhle dobrá hra. I když se to samozřejmě ještě může změnit, to samozřejmě máme teprve osmou část a jsme na začátku příběhu. Ale zatím mě to neskutečně baví, zatím je to všechno nový, všechno krásný, běží to plynule, nemůžu si stěžovat a vaše podpora je taky neskutečně úžasná, takže je to vážně takovej jakože Let's Playerskej mokrej sen, opravdu díky moc. A teď už bych mohl přestat kecat o tom, jak bych vám nejradši přefiknul vaše, no to je jedno, vrátíme se zpátky tady k tomu. Dneska bych se chtěl podívat na nějaký ten hlavní úkol, dneska teda budeme pokračovat v hlavním úkolu, protože nemáme žádný další vedlejší a já předpokládám, že až doděláme tenhle, tak se zase otevřou nějaký vedlejšáky a podobně. Jenom tady rychle zkontrolujeme, co teďko tady mám. Excalibur čeká samozřejmě v zásobě, máme tady sekerku, máme tady ten masový, ten sekáček na hovězí, který jsem si pořídil minule. A tohle to by mělo být asi všechno stejný. Tady tu UV flashlight, já vím, že se má používat na ty velký zubatý kurvy, ale já to mám rád tvrdě. Hodně rychlá tvrdě, takže až budeme v noci, tak to vyzkouším. Štít je na kundu, to už víme. A explozující, házící hvězdice. Vy jste chtěli, abych vám ukázal taky ty hořící a mrazící. Mě opravdu zajímají ty mrazící. Na to potřebujete totiž tyhle ty svítící houbičky. A já jich tady pár mám, ale nevím, kde jsem je do hajzlu sebral, takže tohle to asi budou jediný, který teďko vyrobím, protože pak už nemám houbičky. Došly nám houbičky, mami. Takže tady máme jich 16, tak je vyzkoušíme potom na nějakým trošku tuším oponentovi. Aspoň doufám, že se k tomu dostanu, protože já si vždycky řeknu, že něco vyzkouším a pak hovno z toho. Ale tak, předpokládám, že s tím jste se seznámili sami s mojí gigantickou. Ale, já říkám, že to vyzkouším a koho tady nemáme. Tak, mrazící. No tak na ty velký hajzly to asi nefunguje úplně tak, jak bych chtěl, zkusíme to na normálních. No, to je tedy nádhera, mami, podívej se na to! Já mu odseknu hlavu a on tady ještě takhle zůstane 5 sekund stát. Oh, to je krása, tak jo dobrý, jako samozřejmě nemá to na výbuchy, protože Michael Bay je prostě hrdina všech filmů a nejlepší režisér, který kdy žil a výbuchy prostě jednoduše jsou lepší, o tom žádná, ale jo, tohle je docela pěkný Mr. Freeze efekt. Tak, ale já jsem říkal, že teda za první ten airdrop, ty vole, já jsem kreten, já tady se vykecávám a nejdu zajistit airdrop, to je absolutně to ta, no jistě, že už tam smrděj. Hoši, vy si prostě nedáte říct, tak čím vás sejmu. Mohli bychom si vzít, jo. Ale mě to docela zahrnuje, jen co do tebe hodím tohle. Výborně, take down! Tak pojď. No, to bychom měli, ještě toho finálního. A jste všichni seřezaný, jako po másle. No, to myslím, že šlo celkem hezky, tak teďko vám tady oberu kozy, děkuji. Oh, you touch my trolley. Pak tady máte kluci, hečeta, to je to samé, co mám teďko v pařátě, kladívko, dobře, a ještě co měl tady ten poslední hook blade, no tak proč ne, to se všechno prodám, mám teďko prázdný inventář, krásně, čistší než dětská prdelka, tak to otevřem, vyrabujeme toto. Mimo kameru jsem zase si tady běhal, levloval jsem, no vlastně moc jsem toho nenalevloval, protože myslím, že tady mám teďko level úplně stejný, který jsem měl už minule, pokud se nepletu. Myslím, že by to, možná akorát agilitu, tady jsem si dal tik-tak, který what the fuck, co to vlastně dělá? Jo, jasně, že můžeme běhat po stěně i potom jako i po skoku. Ještě jsem to neskoušel v akci, zní to docela zajímavé, úplnej Titanfall, ale jak říkám, neskoušel jsem to. Počkej moment, tady máme nějaký signál. Jo, to je ten přeživší tady, ale já nevím, co přesně po mně chce, jak se zeptáme. Třeba to je nějaký schovaný, je to nějaký ouchyla. Two days before they sealed the city, our job was to go door to door and find out who was still all right. So we'd knock on doors. Sometimes you'd hear a voice that sounded like a person. So you'd go in. Only it turned out it was a viral. All angry and crazy. Just enough voice left to fool you. Sometimes they weren't alone. The suits are pretty tough. They're PVC with reinforced double-layered poly fiber core.
We thought we were safe. It turned out the biters could chew right through it. Sometimes I see some of my old squad shambling around. It gets me down to see them like that. You know the funny thing? They're all biters now, but they can't bite. Because they don't have the brains to take off their masks. I'll tell you, this whole thing is pretty damn strange. Děkuji za příběh, dobrý muži. Mluvil tady o tom, že on byl vlastně součást jednotky, která potom, co se tady ta apokalypsa rozjela, tak oni chodili dům po domu, něco jako svědci Jehovovi, a ptali se lidí, ne, neptali se jich na to, jestli věří, nebo jestli nechtějí si promluvit o našem spasiteli Ježíši Kristovi, to vůbec ne. Spíš se jich ptali, jestli náhodou ještě pořád nemají chuť na mozeček, jestli z nich nejsou malí slintající květákožrouti. A prostě a jednoduše, když odpověď byla ne, tak je tam trošku vyhladili, jenže se ukázalo, že tyhle ty zombícký děvky dokážou prokousnout i jejich vlastně ochranný PVC obleky. Což je trošku potom problém a prej tady teďko vlastně občas vidí ty cápky, jak tady chodějí a nemůžou ani kousat kvůli tomu, že si neumějí sundat masku. To jsou ty v těch, že jo, v těch hazmat oblecích, v těch oranžových, jak chodějí a mají ty masky, tak ty nemůžou kousat, jo, protože jsou moc blbí na to, aby si sundali ten oblek. Tak jo, no, tak to je dobrý, no, akorát, že ty zase vás zmlátějí do krve a ještě k tomu mají tu výbušnou vlastně bombu na zádech, to taky není úplně totálně nejlepší věc, se kterou byste si chtěli hrát. Souprava malých chemik prostě a jednoduše neplatí úplně, moment, jdu správně doufám, jo, ono to je tady vlastně vlevo nahoře, kde jsme ještě vůbec nebyli, takže tady máme hnedka dva safe housey, tady potom třetí, takže já si po cestě vezmu nejdřív ty, a tady je takhle označený výskyt těch houbiček, cool, takže vím, že když budu chtít jít na houby, tak stačí tady hezky o půlnoci jako babka kořenářka skočit tady do těchto z těch oblastí, a moment, tady je hodně dodávek, to by tady mohly být, když bych je lockpicknul, tak by tam mohly být nějaký docela pěkný věci, akorát, že ty se nelockpikujou, to se lockpikou jenom ty sanitky a potom ty policejní vozidla. V těch policejních je skoro vždycky nějaký hodně dobrý upgrade, takže sice je to vlastně very hard lockpick, ale rozhodně se to vyplatí. O, tohle se potřebu. Obvazy! Jakmile někde budou kde jsou obvazy, tam jsem já. Nebo aspoň doufám, že tam jsem. To je takový moje zbožný přání. Tak, vyberem to tady. Já sice mám surovin opravdu docela, řekl bych hodně, protože vlastně za kamerou tady celkem často si zahraju, jelikož mě to opravdu baví. Tak tady jen tak potom běhám, trénuju si parkour, trénuju si vlastně mlácení těch kokotů přes kokoty. Hezký, co? A dobrý, jasně, že jo. A zároveň samozřejmě sbírám i ty suroviny a podobně. Nedělám žádný úkoly, to vůbec ne, o to bych vás neochodil, ale jenom si vlastně scháním lepší zbraně a výbavu, abych potom mě tady nemusela zasáhnout, aby mě tady nezasáhla nějaká nouze. No ale dobře, myslím si, že už asi tady nemá smysl to nějak dál odkládat. Všichni víme, že budu muset na tu anténu vylízt, takže jdeme ji vylízat. Kurva fix, vážně. Vážně, Agrailus 2015, co se dá dělat. Tak, kde je ta safe zóna? Je to nahoře, nebo to je tady normálně? Jo, to je tahleta, tady jsem jednou byl. Akorát, že jsem jí nesecurnul, kvůli tomu, že tady byl velký parchant, a to bylo někde v době, kdy já jsem byl ještě malý parchant. A pak jsem začal nabejhat i ty virálové, a ty mě docela vážně nehezky pocuchali. Bych možná mohl vzít něco silnějšího, ono teda to, samozřejmě je to dostatečně silný, ale přece jenom sekáček na maso je trošku jinačí kalibr. No já si myslím ženská. Tak, to jsme měli, tohle taky. Cože? Už za hodinu nám stmívá, ať já jsem teprve začal dnešní epizodu, for fuck's sake. Tak, ještě tady někdo? Jo, ty ještě tady si dáváš takhle 20, tak to si pěkně desí zase na ser. A zapojíme a měli bychom být OK. Ještě jsem nezavřel dveře, co? Jo, já si myslím. Chce někdo dál? Tak si nasar! Výborně, v tom případě je to tady celý pro nás, jenom 1000 bodů. Začínají na mě šetřit. Tak říkám si, že bych možná mohl přespat, aby jsme na to měli čas. Jo, počkáme do noci. Potom, no v noci tam nebudu líst to ani, to si nemyslete, to jako zase taková píča nejsem, jako jedna věc je bejt magor, druhá věc je bejt zasranej sebevrah, tak a počkáme zase do rána. Ty kurňa, kdybych takhle, tomuhle s tomu říkám opravdu život, který bych chtěl vést. Chrápal bych a potom až bych se vychrápal, tak bych znova chrápal. A do toho bych občas natočil YouTube video. Ty jo, vážně.
To by byl život. Počkej, co to tady vidím? Spadnu tady někde drop, nebo mám něco na minimapě, nějaký bordel? Tady to, tady vpravo nahoře, něco přímo přede mnou. Co to má kurva bejt? Airdropy, já myslím, že airdropy jsou v modré barvě, ale tady je něco... Jo, to je tady. To čo jako je toto? A on tady je airdrop, akorát, že tady hoši, který ho chtěli získat, tak ty teďko dostávají docela pěkný šok do bradavek, koukám. No nic, hele, já se podívám, jestli by to nešlo někde, no určitě to někde asi musí jít vypnout, nebo jak něco, nebo to tady minimálně někde sebrat. Hoši, já bych vám to vypnul, ale já na vás asi seru, počkat moment, musí jít, počkej, tak, že by, fungovalo, jo, fungovalo, tak, a můžu si vzít teda ten airdrop, nebo, ne, nemůžu, tak to je celá zvrdí, kluci, to vám povím. Tak já vás tady zabiju, a co vás zabiju, tak si aspoň vyzvednu tu truhličku, co tady je na hardlock. Jo, oni jsou tady, takhle dva naraz, já jsem doufal, že půjdete jeden po druhým, ale tak dobře, no. Dáme aspoň pořádnej sandwich, co vy, hoši? Co, najednou si znejistil? Čuráku, vole, počkej, kurva, co zase je? Druhá je, vole. Předtím to bylo, ne, nepůjdu dovnitř, nepůjdu na kafíčko a teďko jen co tady, já si to tady začnu rozdávat s velkým parchantem, tak to je netka zájmu, co? Šmaria, ty vole, já myslím, že velikost nezáleží. Pojď. Tak, tu už seš dole? 420 bodů? Blaze it. Moment. Tak, to bychom měli, asi to opravíme, doufám, že to vyjde ten skill. Ten skill je absolutně na... Vole, do prdele! Nemůžu tady udělat ani dramatickou momentku ticha, kdy řeknu, že ten skill mě absolutně vytáčí, protože vždycky čekám, že se mi nepoužije ten repair slot a nakonec mi stejně mrsknou ten repair slot, že je jako takový, jo tak ty si myslíš, ale to jsou ty hoši, mio vlku. No jo, oni neumějí to, no, oni neumějí kousat, chudáci, mají náhubek, takže musíme jenom takhle zmátit pořádně do krve. A jakože oni jsou docela odolný, boh, aby nevybouchnul. No a do prdele, teďka jsem přitáhnul pozornost, ty vole. Tak to tady radši rychle lockpicknem. Je, to je z té hard lockpick, to bude možná trošku... A, že by? Fuck yeah! Zase moje hbitý prstíky samozřejmě 100% zaválely. Tak, co je tu pěknýho? Ty kráso, to je... Do prdele. Kurva, fix, to je Gordonovo páčidlo a dokonce má damage, jakože je opravdu solidní. Není to sice to nejlepší, co vidím, ale rozhodně myslím si, že místo mojí... No jo! Gordon Freeman je zpátky ve městě, vidívky. Tak jo, co bychom měli? Ty jo, vážně se mi líbí, že ta hra běží úplně krásně na 60 snímků. To je super. To je vážně super, že tady bude někde přepínač, ale stejně pak budu zase muset líst nahoru. To už se nemůžu dočkat. Nejdřív bych tady asi měl zmlátit všechny ty, no nevím, jestli všechny. Kam jdeš? Te píča! Já jdu za ním a on jde dolů. Občas prostě a jednoduše poznáte hnedka z fleku, že někdo s váma nechce nic mít. Počkej, že by? Jo, to vypadá jako ono. Ne, tak trošku doleva. Ne, tak trošku doprava. Ne, tak trošku doleva. Kurva fix! Nesnáším ten lockpicking. Počkej. Je! Yeah! Jsme tam. Tak. Sezame, otevři se, ukaž mi své bohatství. Co pak to je? Short gator knife. S tím se kuchají krokodýly, jo? No dobře, no. No, tak, hoši, pojďte sem, já vás tady pokud možno zmlátím páčidlem. Si pište, že je možno. Tak, včetně toho velkýho, ano. Ne, dobrý, to byl pěkný výhyb, tak, pojď hajzle, ne. Dávej si pozor, kam s tím mlátíš. Někdo je, tu už seš dole? Aha, on to, What the fuck? Jak to ten hajzl odbouchnul? To jde teďko trošku mimo... No kurva fix! Jsem ztratil survivor pointy, čekej, ukaž kolik. No tak, to je docela v pohodě, protože jsme ztratili jenom, já nevím, zase ne tolik, no ale... Ty vole, vážně? Tohle to bylo vážně docela zbytečný takhle umřít. Vy svině, já vám ukážu kurva fix. Tohle bylo hodně zmrcký, tohle byl příklad zmrcký metody, že on tam nenápadně zapálí a odbouchne auto za mýma zádama, kdyby ses mi aspoň postavil čelem, ty děvko, jsi mnohem větší než já, mnohem silnější a stejně to prohraješ a musíš fixlovat, no dobrý, tak to auto je odbouchlý, opozice je tady celkem mrtvá, takže myslím, že to můžeme v pohodě vylíst, ok, dobrý, tak aspoň něco. Tak, jak to tady vypadá, hoši? Jo, moment, my musíme nejdřív někde pustit ten switch, co? Já to by měl být tady. Oh, what the hell?
I'm shouting because this fucked up infected motherfucker with guts hanging out of his mouth just spit a bunch of toxic snot at me. Not a bad reason. Fujky! Ah, ty vole, a je to tady, squirterky, už zase. Proč to vždycky musí, ne, nikdy mi nemůže říct, že ona je squirterka. Ona prostě vždycky si musí stříknout, jasně že jo, to je úplně úžasný. Hele miláčku, je tady něco, co bych ti chtěla ukázat. Tak hele, hajzle, s tebou tady nemám zrovna moc jako trpělivosti, takže já ti asi půjdu doma tady sflákat páčidlem. Nebudeš tady na mě házet žádný ty vole toxický holuby z nosu. Ježišmarja, fuj, ten humus. Jseš už dole jako natrvalo, nebo... Jo, vypadá to, že seš. To jsem moc rád. To jsem rád, že jsme si rozuměli. Tak, podíváme se, co tady máš v baťušku. No, vidíš, $45 za to, že se tady nechám celý pochcat. Do toho bych šel znova, za tu prachy. Tak, počkej, kde přesně... Jo, dobrý, já jsem to neotevřel, protože se aktivovala ta cutscéna. Jistě, jistě. Ono, když vám někdo fluše takhle... Co vole, pičo? Aha, instant escape, viděli jste to? Mě chtěl grabnout, ale já jak mám ten skill, že když zmáčknu včas Ečko, tak ho okamžitě odkopnu a vůbec mi prostě nepřijde na švestky. Hehe, super. Tak, tohle lockpickem, když to je sice, no když to je na hard, ty vole, co zase bude. A, že by? Ne, ještě kousíček, takhle kle. Já jsem mistr odemykání, vážně. To je totiž to trénování ze Skyrimu, to je jasně vidět tady ty kořeny. Počkat, ale do prdele, někdo je za mnou. Oh, wow. To je soukromá garáž, vole. Tak, dobrý, to myslím, že jsme si asi vyjasnili. Teď jenom najít ten sweet spot. Ten bod G, kde to kurva je? No tak. Píči, zlomil jsem si. No to je jedno. A. Já tě vidím, ty hajzle, jsi přesně tady. Ne, ještě budeš furt dělat nedostupnou. No tak kurva. Ještě kousíček. Yeah, that's the spot. Tak, to jsme měli, co tady má být? Crusader, cool, equip. Battle Journal, zase nějaký pan Zuckerberg. There! The power's fucking on! The power is fucking on! No jistě, že jo. Jistě, že musíme líst nahoru. Ale tak, aspoň jak jsem lez tam už na tu předchozí, na kterou mimochodem prej budu muset líst znova, takže to je úplně... Vážně, už jsem celý totálně rozrajtovaný, celý připravený tady aktivovat moje spider údržbářský skilly, fakt že jo. Perajtuje mě to totálně. Tak, no prostě už jsme na jednu lezli, takže znám ten princip. Musíte se držet na tom, co je oranžovo-černý, na těle z těch píčo. Oh, hej, výborně, equip. Tak, když se držíte na tomhle s tom a neposerete to, tak se to celkem dá, no. Jenom musíte dát bacha, protože to ovládání je občas trošku takový... No, prostě tady nejsou takový ty automatický záchytný zóny, jako třeba ve Far Cry, je to tady takový trošku víc vodržku. Že to občas debilně podběhnete, nebo podobně, moment, ale aspoň jako se využije ten parkour na... Že to je trošku jakože výzva, že to není úplně totálně jednoduchý. A aspoň jako máte, pičo vole, kurva, co furt děláš? Takový ten pocit, že to prostě není úplně prdel. Na tohle to, jo, potom nemůžu líst! Tak to jo, to mi nikdo neřekl, ale... Tak skočíme sem, doufám, že tam doskočíš. Tak teď nevím vůbec na čem... Jo, aha, tady je plošinka. Jsem si říkal. Dobrý, tak pojď, hezky, jako kočička. Jako panda. Teda, ne jako panda, tý by to trvalo mnohem díl. Semhle, zachyť se, ne, ty vole, ty bys to přeskočil, ty jsi absolutní magor, vypadni. Hele, nechceš se prolítnout? Pojď takhle, ano, výborně. Ty vole, to bude pát. Mlask, ty byl delikátní. Tak, která z nich to je? Tak pojď, neopírej se do toho moc, nebo přepadneš. Je fakt magor. Oh shit, Kareem. Someone already scavenged this thing for parts, there's nothing up here to switch on. Fuck, I was afraid of that. Alright, head to the next antenna tower. It's not too far from there. Just use the zip line and head east. You'll see it. Zipline, jistě že jo, protože jsem celý nadšený z toho si absolutně strhat ruce. Ještě vezmeme, mohli bychom vzít tu druhou safe zónu, což, když už jsme tady, to je tamhle, jo. No tak jo, tak uvidíme. O, počkej, tyšmar, já jsem se lek, že se za to nezachytím už do hajzlu. To byly nervy. Tak jo, vezmeme tu safe zónu, zrovna když už jsme tady, ať tady máme nějaký, jakože takovou tu pevnou půdu pod nohama, ať tady máme nějaký to bezpečí, nějakou tu ochranu před všema těma květáko žroutama. Tak, hoši, moment, dětský hřiště, to je ne, tohle to byla ta zóna. Jo, tady je ten velký a tady jsou i ty parchanti, tady tohle to jsem jednou zkoušel právě, v době, když jsem byl ještě docela noob.
Což nepopírám, že teďko nejsem, jenom říkám, že tenkrát jsem byl ještě větší, takže já teď budu se zmátit tyhle ty hajzly. Nejlíp tak, aby jim nevybouchla ta věc na zádech, jelikož... Protože potom je to v podstatě takovej jakože ding dong, všichni se pojďte podívat, co se tady kurva děje. A hnedka je tady úplně totální setkání groupies. Počkej, tak, že by, ten bouchne. Prdele. No nic, no tak hold, to budeme mít horší. Nazdárek, co ty tady? Ach, ty vole, víš co, když už tady mají přiběhnout, tak na to seru, normálně tě odpálím. Tak, ten by měl být tuhej. Ježiš, ty vole, jak je možný, že já se... Kurva, fix vždycky, a tady seš. První grupy. No jelej, hezky takhle do nohy a do hlavy. Tak to bylo znova do nohy, omlouvám se. Ty jsi zakopnula. Tak to tady bohužel ale stojí život. Moment, tady pořádně umlátíme všechny ty parchanty. Jinak se mi líbí, že některý ty zombíci jsou běloši a některý jsou černoši, že se aspoň se tady necítíte nějak rasisticky, když mlátíte všechny. Takže aspoň vidíte, že já tady zabijím všechny rovnou měrou, která aspoň se snažím. Kurva fix, já nemám durabilitu už na to musím opravit. Protože vidíte, že mi trošku chybí vršek toho kbáčidla. Moment, moment. Ty jsou fakt rychlý, kurva. Oprav to už do prdele. No vidíte, teďko se nepoužil repair slot, to mám ale štěstí. Ne, flundro. Jsme v pohodě, myslím, že jo. Ještě počkej, ještě. Jsi takový hajzl, vole. V klidu, uklidníme se a chcípneme. Ano, výborně, bez hlavy, to jde mnohem líp. Ještě někdo? Jo, ještě jeden. Tak moment, to přivítám pořádně. Klasika. Vem to. To potřebujem. Tak děkuji. Máš to? Jo, máš to. Dobrý, to je pěkný, to po nich takhle hodit, jak na vás nabíhají. Leda, že by se tomu vyhnuli, to by byla sviněčina. Tak, tohle zapojíme. Ještě dveře, že jo? Jo, protože jinak by jsem samozřejmě nepřiběhnul. Takže takhle a budeme mít další safe zónu. Docela pěkný, no, ve Far Cry a v Unity obsazujete věže, tady máte safe zóny, které doopravdy jako vám pomůžou, když tady pak v noci musíte bejt. Rozhodně se mi to líbí, tak mohli bychom zkusit nějaký nový outfit, což, takže máme tady ten runner. Ty vole, to jako s každým dalším general outfit levelem se snaží být víc a víc homo, já myslel, že tohle je homo, ale, no to je jedno, to není zase tak hrozný, tak dáme si, mám grafickou kartu od Nvidia, ale nebudu to sponzorovat, dáme si speciálního agenta. Ty vole, už vidím, jak tady budu parkourovat v obleku. No ty kráso, to je tak debilní nápad, že to změním co nejdřív hnedka. Jo, mám i ty rukavičky. Tak to se mi zrovna vážně nelíbí. A, co to slyším? Airdrop? Kde? Kam to padá? Kam padá ten airdrop? No, moment, jak je to daleko. Oh, to je blízko jak svině, tam jsme mohli být první. Musíme! Pojď. Kareem, what do I do if the second transmitter's trashed? The better question is, what will you do if you disappoint Rice? And the answer is probably die horribly. Probably die horribly. Ty kráso, on dokonce zarýmoval. To je hezké, aspoň že ve smrti tady mají takhle rýmy. 30 FPS, ne? Výborně, jsme zpátky na 60, to je vždycky úžasný pocit. Tak, jsou tam nebo tam nejsou? Yes, jsem tady první. O tom tady přesně mluvím, vyděvky. Tak, tím pádem dostanu obě dvě ty bedničky, což je rozhodně super, protože to bude víc survivor pointů pro mě. Tak, medical supplies. A tady bude... Yes! Tak, flares. A tohle. Hodně pěkný, tak to je dobrý. Co pak to tady vidím? Někomu se to nelíbí, abych řekl, že se to nebude líbit Rizovej... Ty jsi se dobře rozpadl teda, to byla hlavečka úplně nádherná. Tak, máme 21 lékárníček, to je super, zrovna tady vezmeme ještě tenhle ten save house, protože to je po cestě, tam na to máme vylíst, předpokládám. Zdravíčko, pane! Tak, co bychom měli? Jo, já jsem odkop někoho vedle něj, sorry! Tak, pozor! Nesmíme se vstekat zbytečně, protože jinak vám praskne cestka, pane. Tyjo, já ho fakt zabiju na 3 rány takhle, nebo na 3 rány jako panec. Já začínám být opravdu OP. Hele, policejní auto, o tom přesně mluvím, very hard. Tak jo, tak to vás tady budu muset zabít, abych na to měl čas. Protože tohle je jinak docela delikátní operace. Jenom vás tady všechny pomlátím, nemusíte se bát, nebude to bolet. A tam to zrovna i medical, cool. Stojí, aspoň napakuju trošku. Ty policejní auta jsou vážně dobrý, sice vážně ten very hard lockpick není úplně prdel a musíte... Ty krásu, to je dobře zničený výstřih. To vypadá, kdyby z ní vypadnul vetřelec. Tak to mě rozhodnul, to jako, tyhle pevné trojky, to nejsou trojky, to jsou minus trojky, protože to jsou kozy, které jdou do hloubky. No, padni, ty
vole, se tady rozplývám, kurva. Tak. Ježišmarja, vole, tak už snad všichni chcípnem, ne? No, páčidlo je zase na sračky, oprav to. Tak tady už jsme použili ten slot, ale aspoň jednou to vyšlo. Většinou tady jsou, občas se najde i střelná zbraň, ale hlavně tady jsou buď dobrý zbraně, nebo upgrade, nebo i obojí, anebo tam je i munice do střelných zbraní, myslím. Pokud se tam dostanete. Ty vole, já jedu takhle hezky pomaličku každý kousíček. A, že by, počkej, tady jsem to chytil, jo, tady jsem to chytil. Počkej, trošku doprava. Ulala, tak co tu máme? Ano, baseballka docela dobrá a Enforcer upgrade, ten se bude hodit. Tak, máme nový skill power, takže si ho rovnou vezmeme. Sturdiness, takedown, silent kill. To zní sice dobře, ale já nejsem zrovna moc silent, takže já si spíš dám životy. Ať jsem opravdu nezničitelný Terminátor, takže teď jich mám 175. 175 životů. To je úžasné, Horste. To jsme nikdy nečekali. Moment, a lockpicking, ten je tady easy na těch, na sanitkách, takže to máte v pohodě, no. A většinou tam jsou, skoro vždycky tam jsou lékárny, takže někdy je jenom jedna, někdy i dvě, takže je to takový docela dobrý, protože k tomu jenom přijdete, lockpicknete to a máte lékárnu. Co to tady vidím? Někdo potřebuje pomoc? Je, aha! Oni je tady chtějí popravit, no tak to ale není úplně hezký, to mě docela zajímá, upřímně, tak, počkej, tebe tady rozflákám, výborně, ten šali s hlavou. Ty vole, skoro jsem praštil tu mrtvolu omylem, místo toho, kterýho jsem chtěl praštit, jsou vždycky takový problémy. Hele, že já bych vás zmrazil, kluci, na vás by to mohlo fungovat, nebo ne? Aha, od nich se to odrazí, no tak to je vážně pecka. Tak jako ono, tak vás prý budu muset zmátit stezky tady normálně standardní metodou, ala rozjebej ho totálně levým myšítkem, úplně Diablo styl. Vlastně těsně vedle. Můžeš to zkusit ještě jednou, dělej. Furt těsně vedle, teď já. Oh yeah! A končíš, vole, a končíš. Kotrmelec málem vyšel, ale tohle nejsou Dark Souls. Tak, házející nože, tohoto si vezmu samozřejmě, protože oni mají celkem slušný zbraně. Ne úplně na to, abych si je já vzal, ale minimálně na to, abych je prodal za nějaký ten tučný lup. I'm just glad they're dead. Thank you, my friend. If you hadn't come along when you did, they would have beaten us to death. Vím, jaký je to pocit, hoši. Byl jsem tady teprve 4 minuty a už se mi stalo to samý, co mám. Akorát, že já jsem padal ještě tady z nebes, chápete? Já jsem spadlej anděl. Tak kolik je za to? 1500 bodů za to, že musím zmátit tady hromadu těchto parchantů. Já jsem nedoceněn. Tak, jo, tohle je nahoře, tak se tam podíváme. Tady to zrovna obsadíme. Dobrý den. Bohužel budu potřebovat váš majetek a vůbec celkově tady vaše luxusní hnízdečko lásky pro účely, které jsou mnohem svatější než vaše květáko žroutství. Ty vole, vy to tady máte docela zatopený, to není úplně nejlepší, to tady za chvíli se zhroutí, protože voda, tichá voda, břehy mele. Což neplatí samozřejmě o mě. Já kecám furt a stejně melu břehy jako svině. A! Co to tady zase vidím? Žádný flákání na zemi netolerujeme. A debílek, který piča, vole. Tak ty jdeš ven, vole, hajzle. Já jsem takhle něco jako odhazoval. Počkej, já to. Dělej, pojď. Yeah! Za 150 bodů, přesně po hlavě. A ještě mezi popelnici a strom. Ty vole. Tak, to bysme měli. Kolik je za to? 1000, ale tak v pohodě. Máme aspoň jenom tou safe zónu a tím pádem to tady vlevo nahoře mám celkem pěkně pokrytý. Hezký. A tu má být safe zóně přímo ta anténa? Nebude, jo, to bude ta, na kterou jsem lezl, že jo? Protože přímo pod ní byla ta safe zóna. Už se mi to všechno vrací. Už se mi to všechno vrací, kurva drát. No dobře, no, tak jdeme na ní, ať to ještě stihneme, to bychom mohli stihnout, máme poslední asi 3 minutky na dnešní epizodu. Takže, já bych to prodloužil normálně, ale dneska zrovna tuhle epizodu nahrávám pozdě a potřebuji ji vydat ještě dneska, kvůli tomu, abych ukojil váš absťák a vaší neskutečnou, jak bych to řekl, poptávku po tomhle let's play, kterou samozřejmě obrovsky oceňuji a snažím se jí ukojit. Já si připadám jak mateřský cecek. The fence is electrified. I think someone's inside. That will be Alexei, and probably his son Christoph. I find them tiresome. Don't let them stand in your way. You've got to get inside and turn on the transmitter. Takže tam prej tady někdo to obývá a má to tady, koukám, hezky pod proudem. To není úplně dobrý, já se tam musím dostat.
A prej mě nesmějí zastavit, takže no, já bych je nechtěl zabít, pokud to jsou normálně jenom přeživší, ale prej se tam, ale musíme dostat. A já vidím přesně nádhernou cestičku, která tam povede. Tak počkej, tohle bude... Já nic, já jenom lezu sem, hle. Máme s tím problém, nebo ne? Why the hell would you want to do that? For Rice. He asked me to. Rice? You don't look like one of his crew. Oh, fine. I'll just radio back and tell Rice that you wouldn't let me through. What? Fuck. No. I didn't say that. You want to climb? Fine. Go. Děkuji, pane, děkuji. I won't do this anymore. Will you keep your voice down? I don't care who hears me. Christoph, what's wrong with you? We're trying to stay alive here. Problémy, které já tady teďko nehodlám řešit, vylezeme nahoru a tam se hezky rozloučíme. Ale jsem rád, že jsem je nemusel zabít, protože samozřejmě od toho tady já nejsem, že jo. Musíme furt brát v potaz, že já jsem tady jenom kvůli tomu, abych se dostal blízko k tomu Riseovi a získal tu složku, kterou on pravděpodobně ukradl, takže já tady nejsem kvůli tomu, abych kohokoliv, kromě Kytáko Žroutů, zabíjel. Moment, na tohle nemůžu vylíst? No a teď je tady rovnou žebřík. Ono to je zavřený, vy skurvy syni, v tom případě to budu muset vzít vnějškem. Tak, ježmarja, to zase bude les, tohleto ty vole, a počkejte, už by to mohlo jít, no, drž se tam, kurva fix, to jsou občas vážně čachrova, to jsou, ten parkour tady funguje krásně, když běžíte free run, ale jakmile tady máte možnost, že spadnete a bude to opravdu hodně bolet, tak to jsou nervy teda, počkej, sem se taky nedostanu, to je geniální, to je vážně úplně celý žavej, a tady to vypadá, že bych mohl. Jistě, že jo. Tak, co to tam svítí červeně? Doufám, že je to jenom ta anténa a ne něco, co by na mě... Ještě uvidíme. Já bych řekl, že je to určitě za sebe nějaký pestrej joke. Tady jsem mám jít. Wow. Co to kurva? Proč? Do píči! Vole, zase zpátky semhle. Kvadrát, já nevidím přesně úplně kam mám potom vlíst a takhle. Ono to je vážně docela održku, ono se to nezdá, ale... Tohle to je zavřený, no dobře, no, tak kudy má ale teď dál, počkej, já bych, tohle, ne, to je totiž taky, kurva pič, ty vole, tohle to je adrenalínek teda, tohle to mi zase dokáže rozpálit krev, počkej, tak, výborně, teďko si to promyslíme dřív, než někam půjde, takhle semhle můžu, proč bych sem, na tohle nevylezu, ale, ty vole, Hleda, že bych mohl líst. Tyjo, já jsem teďko docela jakože v úzkých. No ale tady už to končí, počkej vole, teď tady už, tady je takhle jakože... Já jsem fakt jelen z toho, kurva. Tohle, to prdele. Já se v tom nevyznám úplně přesně, počkat, moment. Ne, to je na hovno, tohle to mě pošle zase zpátky dolů. Tady po tomhle tom nemůžete líst kvůli tomu, že to má na sobě tuhle tu píčovinu, tyhle mříže. Ale tady končí ty mříže, takže podle mě by na to šlo naskočit a vylíst potom. A akorát, že mi to tady teďko jakože jaksi úplně nefunguje. Ukaž! No, dobrý, tak jo, tak jsem se konečně chytnul. Ono stačilo jenom zariskovat a skočit na to. To jsem rád, že jsme si to ujasnili. Počkej, já chci vylíst ještě tady, takhle jsem. Ne, výborně. Ne, vole, teďko nesmíš spadnout, kurva. Víš, že je teďko jako vážně, teď je to fakt odršku. Tak, teď už jenom tady stačí někudy přelíst. Ty vole, přelez to někudy. Ne, furt nic. A! Já jsem nějak propadnul skrz textury, to jsem... Prdele! Ty vole, já se z toho poseru! Tyjo, líst na tyhle ty věže, to je vážně, to je můj kryptonit, kurva, to je má achillová pata, už to úplně vidím. Tak, výborně, to jsme tady. Tady jde něco pustit? Jo, dobrý. And this thing's still intact. Let's see if it was worth the hassle. Hey Kareem, second transmitter's up and running. Is it working? Kareem, do you hear me? Loud and clear. Nice job. You know the way back, right? Right. Right. Tak, jo, super. Už můžeme jít zpátky a nechat si zaplatit od Rice. Možná bych měl asi začít se učit mačkat mezerník ve správnou chvíli, a ne když už jsem ve vzduchu. To je ten zvyk z Far Cry 4. Cool, ale vylezli jsme na to, to je rozhodně super, takže teďko stačí se jenom tady nechat
hezky vyplatit pořádně a myslím si, že jsme odvedli dneska docela slušnou práci. Mohlo to jít trošku rychlejc, ale ty vole, to lezení na ty věže, to je vážně, to je super, miluju to, protože se u toho aspoň trošku naseru, úplný Dark Souls level lezení na věže Dying Light. Nicméně, tohle bude pro dnešek všechno, jak jsem říkal, dneska toho nestínu víc, ale pokusím se samozřejmě natočit trošku víc epizod, aby zítra jste mohli mít nějakou tu zásobičku, na kterou jste zvyklí, takový ty dva díly, protože a jelikož je to zábavná hra, rozhodně, zajímá mě, jak to bude pokračovat, musíme si odemknout nějaký nový věci a je tady ještě furt spousta obsahu, který jenom čekají na to, až někdo kopne do ksichtu, nebo prostě jednoduše odhalí. Tak jo, tato dnešní epizoda byla trošku jináčí, protože... Wow, dobrý, v klidu. Protože a jelikož jsem to řekl, nicméně jako vždycky, díky moc za sledování, díky moc za vaše odběry a podporu mého kanálu, samozřejmě mě moc potěší, pokud hodíte palec nahoru nebo dáte odběr, pokud ještě nemáte a chcete vidět celou tuhle sérii, vpravo nahoře Dying Light playlist tlačítko, kde najdete všechny části celý týhle Let's Play série a v popisku pod videem je odkaz na obchod, kde můžete pořídit trička s mýma motivama, je to obrovská podpora a díky moc za všechny vaše nákupy, vážím si toho a podpoří mě to víc, než byste vůbec kdy dokázali si pomyslet, že by to mohlo být možné. A samozřejmě v popisku je i facebooková stránka, kam vždycky dám info, kdy vyjde další epizoda a zkrátka ji využívám pro komunikaci s váma jakožto s hováckou komunitou, takže díky moc, pokud se tam přidáte. Uvidíme se u další epizody, květá kolovcům zdar a do té doby zase nazdar!